zatracení páska. Napadá mě otázka. Kam zmizela ta kráska? Kráska, co ty kurva byla se mnou? Nakonec zažila smrt jemnou. Jo. I když vypadá to, že se mi každý jen směje, já na tohle prcám, na tyhle zaslaný děje. Nejsem jako Jiří Pomer, který než tej páky děje. Jsem jak rabín v klové oku a nešňupal jsem mouku. Šupal jsem nějaký spíry, ale hlavně ne od díty. Dída to je sice dobrý kluk, ale to, že nemá dobrý peří, není fuk, protože byli blízko, to by za ním chodit, ale to, co by dále bych mohl nejradši zahodit. Tohle není dis na Pavla, tohle je taková show pesná. A dírka, dobírka, čumte na mý improvizovaný, byla se mnou velký zbírka, ale ten je mrtvý. Víte, jaký rozdíl mezi punkem a Kalem Gotem? Punk is not dead. For me, punk is dead, but Kyle, no, I sweat. Tři hodin sír, jsem jako ten topír, stejní hlava. To mám asi stejný brava. Bravo už se neprodává, to jsem zase vedle. Jak spíčená jedle. A potřebný zůru už mě schol nenapadá nic, i když to tak zřejmě nevypadá, padám do pohnic. Tvoj, to byl plus, lepší než ty hovna, který hraje Tomáš Klus. Měl bych jíme pro inspiraci. Ha, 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 ha. Teď chtěl vydraci. Ale proč ne? Mohl bych jít třeba do krosu a tam se dopustit nějakého. A, unesu.